Vážení diváci, vítáme vás u prosincového vydání pořadu UPC informuje. Rok 2011 znovu potvrdil vaši důvěru ve služby UPC. Velkou oblibu si trvale získávají služby digitální kabelové televize, kde najdete více než 110 televizních programů, včetně stanic ve vysokém rozlišení a také vysílání v prostorovém režimu. Proto bychom vám v dnešním pořadu rádi přiblížili samotné výrobce a dodavatele televizních programů. Předávám ti tu štafetu, aby vás mohli seznámit nejen se svými vánočními programovými typy. Dobrý den. Filmový kanál Film Plus má pro vás i letos v prosinci připravenou pestrou vánoční nabídku. Každý den, 5 minut popolední, počínaje štědrým dnem, se diváci mohou těšit na české filmy. Nebudou chybět filmové komedie Bobule, Bobule 2, Jak ulovit miliardáře nebo drama Hodinu nevíš a Tajnosti. Na štědrý den uvedeme komedii Doktor od jezera hrochů, následovat bude dobrodružný snímek Surikaty a po něm diváky jistě potěší muzikál Nine, nominovaný na 4 americké Oscary. Další komedie plná černého humoru, Horší než smrt a hvězda Michael Douglas pak diváky doprovodí do nového roku. Programová nabídka tematického kanálu o lovu a rybolovu Fishing and Hunting na štědrý den vezme všechny své diváky na jedinečný výlet po řece Po, která je baštou vyznavačů lovu sumců. Pořad Lov sumců na řece Po je dobrodružnou exkurzí do hlubin tohoto italského loviště. Jménem filmového kanálu Film Plus a tematického kanálu Fishing and Hunting vám děkuji za přízeň, kterou jste nám věnovali v roce uplynulém a přeji vám a vašim blízkým krásné Vánoce, pevné zdraví a hodně štěstí v roce 2012. Dobrý den. Rád bych poděkovala všem vám, milým divákům, za přízeň a sledování našich televizních kanálů HBO, Cinemaxu a AXN a pozvala vás touto cestou o svátcích k televizním obrazovkám, kde vás čeká bohatá nadílka filmové a seriálové zábavy. Na HBO jsme si pro vás v prosinci připravili premiéry filmů Sex ve městě 2, Pohádky Fimfarum a nebo Cizince s Johnny Deppem v hlavní roli. Na AXN vás čekají seriálové maratony, například Sherlock Holmes. Přejeme vám krásné vánoční svátky a budeme se na vás těšit i v roce následujícím, kdy se vás budeme snažit bavit i překvapovat jak naší vlastní originální tvorbou, tak i řadou nových premiér. Dobrý den. Dobrý den. Naše společnost Cello Central Europe zastupuje více než 20 televizních stanic, z nichž si vyberou sportovní fanoušci, děti i milovníci kvalitních dokumentů. Z této pestré nabídky jsme pro vás vybrali nejzajímavější vánoční pořady. K adventním svátkům bez pochyby patří výborné pokrmy. Inspirujte se novým vánočním speciálem Jamieho Olivera na TV Paprika, který připraví sváteční delikatesy, tentokrát i se svými nezbednými syny. O legraci a originální nápady jistě nebude nouze. Nový dvoudílný speciál Jamieho nejhezčí Vánoce vysílá TV Paprika 17. a 18. prosince v 8:30 večer. Neuvěřitelné záběry ze života ptáků a ještě neuvěřitelnější metody jejich pořizování ukazuje premiérový dokument Ptačí paparazzi na stanici Spektrum. Mezinárodními cenami ověnčený fotograf Ben Smaté nám odhalí detaily ze života ptáků a dalších zvířat. Exkluzivní dokument Ptačí paparazzi vysílá televize Spektrum mezi vánočními svátky, konkrétně 26., 27., a 28. prosince vždy od 16 hodin. Ve vánoční nabídce nemůžou chybět ani pohádky. Přímo na štědrý den přinese televize Minimax animovaný film Barbie a dokonalé Vánoce. Slavná Barbie cestuje se svými sestřičkami do New Yorku, kde společně zjistí, že nejdůležitější ze všeho je rodina. Pohádku Barbie a dokonalé Vánoce odvysílá Minimax 24. prosince. Milí diváci, rádi bychom vám jménem společnosti Cello Central Europe poděkovali za přízeň věnovanou našim televizním stanicím v letošním roce a přejeme vám, ať se vám splní všechny vaše sny. Hezké Vánoce, naschledanou. Naschledanou. Vážení televizní diváci, jsem velmi ráda, že mám příležitost vás pozdravit a popřát příjemné prožití posledních dnů roku 2011. Věřím, že jste tento rok prožili ve zdraví a zažili hezké chvíle jak v pracovním, tak i v osobním životě a doufám, že jsme i my prostřednictvím National Geographic Channel a Nat Geo Wild přispěli k pohodě a třeba i přinesli nové informace do vašich životů.
Hezký den, vážení diváci. Dovolte mi, abych vám jménem obou našich programů, CS Film a CS Mini, popřál klidné a šťastné Vánoce s mnoha milými překvapeními pod stromečkem. Věřím tomu, že mezi těmito milými dárky budou i filmy, které si najdete v našem programu. Pokud jde o to, co bych vám chtěl popřát do nového roku, to je v první řadě hodně zdraví. Potom hodně štěstí, jak v osobním, tak i v profesním životě. No a to nejhlavnější pro nás, hodně příjemných zážitků s našimi filmy na CS Mini a CS Filmu. Dobrý den. Televizní stanice Viasat si pro vás v tento předvánoční a sváteční čas připravila řadu zajímavých pořadů a seriálů. Dále se můžete těšit na nový a napínavý seriál od producenta filmu X-Men či Transformers, který otevírá složky případů elitní americké skupiny, která pronásleduje teroristy a vypráví příběhy svých odvážných misí. Sledujte příběhy těch, kteří se starají o naši bezpečnost, aniž bychom o tom věděli, v novém americkém dokumentárním seriálu Tajné operace. Jménem televizní stanice Viasat vám přeji pohodové a krásné prožití vánočních svátků. Děkuji vám za projevenou důvěru v tomto roce a do nového roku vám přeji hodně štěstí, zdraví a úspěchů. Těším se na vás v nadcházejícím roce 2012. Milí sportovní diváci, rád bych vám poděkoval za přízeň, kterou jste věnovali našim pořadům v roce 2011. Asi nebylo vždy jednoduché najít si čas ke sledování sportu v televizi, ale vyplatilo se to. Roman Kreuziger v našich cyklistických přímých přenosech dojel pro nejlepší umístění českého cyklisty v historii Giro d'Italia, no a působení Petry Kvitové na závěrečném turnaji mistryň to byla tenisová pohádka. A protože Eurosport má podepsanou smlouvu s WTA i pro rok 2012, nenechte si Petřiny zápasy v příštím roce ujít. Do toho příštího roku bych vám chtěl za všechny kolegy popřát hlavně pevné zdraví a spoustu pohody. No a rok 2012 bude opět velice nabitý. Čeká nás londýnská olympiáda a také už lednový pohár Afriky ve fotbale nebo tenisový Grand Slam z Melbourne. Tak sportu zdar a ještě jednou všechno nejlepší. Zdravíme diváky UPC. Jmenuji se Hana Svobodová. A já jsem Nikol Moravcová. Jsme tu proto, aby jsme vám jako moderátorky nejstylovější televize na světě popřáli krásné Vánoce. Ať už je budete trávit doma, na chatě, na párty v klubu nebo třeba v restauraci, zůstaňte v kontaktu se světem módy, krásných žen, sexy mužů, módních návrhářů a prostě všeho krásného a trendy, co nás obklopuje. Přesně tak, televizní kanál Fashion TV přináší jen dobré zprávy. Bezstarostné večírky, pozitivní odkazy od pozitivních lidí, dobře naladěné celebrity a ty nejkrásnější destinace naší planety. Jednoduše svět, ve kterém si odpočinete, zasníte se a bude vám prostě příjemně. Spolu s našimi slovenskými kolegyněmi Soňou Skoncovou a Denisou Mendrejovou budeme nadále mapovat ty nejprestižnější večírky v Čechách a na Slovensku. Protože týmu Fashion VIP neunikne žádná luxusní party. Tak vám přejeme krásné Vánoce, samé stylové dárečky pod stromeček a nezapomenutelný vstup do nového roku. We love Fashion TV! Dobrý den, v prosinci bych vás chtěl upozornit na dvě programové novinky. Tou první je nový celovečerní film Hodně štěstí Charlie, ve kterém vystupují hrdinové našeho stejnojmenného úspěšného seriálu. Film má premiéru 17. prosince. Už od 10. prosince vysíláme nový seriál Farma Rak. Rak je zkratka, která znamená rychlý akční koumáci. Velmi vtipný seriál vypráví o skupině talentovaných školáků a myslím si, že se bude líbit nejen dětem, ale i jejich rodičům. Zvláštní programové schéma jsme připravili i na Mikuláše, na poslední dny v roce a pochopitelně i na Vánoce. Když už mluvím o Vánocích, mám pro vás i jeden velký dárek. S populárním tanečním seriálem Na parket můžete soutěžit o výlet do Londýna. Jehož součástí jsou nejenom lístky na slavné muzikály, kapesné, ale i kurzy v prestižním tanečním studiu. Více informací najdete na našich internetových stránkách www.disney.cz. Za všechny, kdo pro vás připravují televizní kanál Disney Channel, bych vám chtěl poděkovat za přízeň v letošním roce, popřát klidné a pohodové vánoční svátky a všechno nejlepší do roku 2012. Dobrý den. Ve sváteční dny 24., 25. a 26. prosince budou pro vás k dispozici operátoři technické podpory od 8 do 16 hodin. Operátoři klientského centra budou v tyto dny připraveni řešit zkazy na záznamníku.
Poslední den v roce, 31. prosince, je možné kontaktovat klientské centrum od 10 do 16 hodin. Technickou podporu bude možné volat ještě o 2 hodiny dříve, tedy od 8 hodin do 16 hodin. Na nový rok, 1. ledna 2012, bude opět možné operátorům klientského centra zanechat vzkaz na záznamníku. Technické pomoci se dovoláte operátorům technické podpory standardně v době mezi 8 a 22 hodinou. Závěrem bych chtěl popřát jménem mým i za operátory technické podpory jen bezproblémové využívání našich služeb v roce 2012. Vážení televizní diváci, jménem společnosti UPC Česká republika vám děkujeme za důvěru v naše služby a přejeme pohodové svátky a šťastný nový rok 2012.